Takže čau, já jsem Mia a já Vili a dnešní video bude vypovědí na návštěvě. Takže my máme tady šminky, které jsme si teda rozhodli, že budou i zemní. Já jsem Takže tady máme takové velké šminky, uvnitř jsou teda zrcátko, stíny, kouřové stíny. A tady jsou malinký, a to jsou jenom takový rtěnky. Tak a teď ještě k tomu něco, že jsme to koupili v Praze. Dá se to koupit u nás na Národní třídě, v takovém tom venkovském centru. A u mě jsou takovýhle taky šminky a různý věci. A nám se teda líbil tenhle ten velký, protože ten má u sebe hrozně moc věcí a hlavně se mi líbí, že to k tomu nemusím nic dokupovat. Takže je čistý zrcátko. Takže jdeme na video. Jo. Ahoj. Nechceš jít třeba do kavárny? No právě jsem na to chtěla jít, ne? Tak dobře. Tak jdem. Ahoj, jdeme za tím uvedem. Pojď. Ach jo, hele, nemáš nějakou židli, prosím tě? Jo, mám tady, si můžeš sednout. Jo, tak díky. No a jak bylo ve škole? Hele, jako bylo to celkem dobrý, ale dobrý, nemusíš mě pochovat. A ty se, co děláš? Je to dobrý. Hele, prosím tě, nechci tě přerušit, ale neměla bys si nějaký, jakože mě celkem zima, neměla bys nějakou deku? Jo, jasně mám. A to tady je docela hodně vytopené. Jo, a ještě prosím, ty pití bych to chtěla, protože jo. Já mám bolest v krku a zrovna nepřežiju. Díky. Prosím. Ne. Nemáš nějaký sušenky nebo bramburky nebo to? Mám tady puding. Jo, to tam teda máš. Ale no tak díky, jo. A ty tam máš nakonec počítač, jo? No, vykopáře. Ale já vím, co budem dělat. Jo, přesně tohle vykopáři. Ty ne. Mimička, no, tak se posaď. Pojď se posadit. Jo, já jsem koukuju. No. Jak se pojď do posadit? Tak co, jak se ti nás líbí? No, hele, nic moc, protože hodně prachu. Upadla na obrazovka, nevynesený koš, neustláno, valí se tu všude oblečení. Máš tady pořád krabice, nechápu proč, když už se 4 týdny, možná i víc, jako seš tady, no nic moc, jako. Já vím, musím to tady ještě prostě dopilovat, jiná šance už jako, že není, no. Já tak bych se jel do toho provedl. Jo. Čau. Ale nemáš něco na počení, abych jako nebyla zase tak moc tlustá. By mě to dělalo hezkou postavu, bylo by to jako, že takhle našikmo, jak já nosím ten styl. Ne, bohužel nemám. A co tady? Ale možná tamhle něco je. Nemodní věci. Tak já, hele, já opravdu nevím. Já jakože, no, já nejsem tak prostě bohatá jako ty. Tak čau. Počkej, ještě jsme se... To nemá cenu, nejsi modní. Ne. Bez panu.
potřebu. Jo, a hele, nepřinesla jsem bez nějakou deku. Mě strašně vedro, ale to je asi vypadám, jak kdybych nestříhala vlasy. Gaderonka tam. Čau. No nazar. Hele, nemáš něco na počiní? Třeba něco, abych nebyla se tlustá, abych nebyla štíhla. Ty se vyprasetuješ? Já mám tak vyděláš. A prostě kost. No takže doufám, že se vám video líbilo. Že nám dáte nějaký like, odběr a nějaký hezký koment. Žádný hrstí. A to bylo se všechno z našeho videa. Doufám, že se vám líbilo a uvidíme se zase příště. Ahoj! Ahoj.